Slavnostní uvítání nových občánků proběhlo v obřadní síni v Hlučíně. Jsme přivítali do společenství občanů Hlučína 17 dětí. Můžeme říct, že už letos tuším po druhé. Minule jsme přivítali přes 40, to bylo na dvakrát, a teď máme jenom 17. A zase, až se naplní stav, tak přivítáme další, ale můžeme konstatovat, že ta porodnost i v Hlučíně klesá a opravdu se rodí méně dětí. Rodiče se svými dítky jednotlivě přistupovali a byli obdarováni upomínkovými předměty, maminky pak kytičkou. Dětem, rodičům, prarodičům přeji hlavně všem pevné zdraví. Rodičům přeji, ať mají ze svých dětí radost, ať je vychovají k obrazu svému. No a dětem přeji krásnou budoucnost, aby jim je rodiče a prarodiče neskazili. V životě přeci nejde jen o moudrost starší generace, ale je potřeba brát v úvahu i to nové. Z Hlučína Nikol Gábová.